Jo, pojď. Pět vteřin, jo, neskákej, neskákej. Normálně tam vlez, jo. To bude klouzat možná to dno. Stoupni si a ponoř se. Tak připravit se, pozor, teď. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pojď, dobrý. Pojď. Já se bojím, já nechci nohy. Vicky, tak jdeš na to? Jo. Tak pojď. 5 sekund, jo. Tak jdeme, jdeme, jdeme. Neskákej. Neskákej, vlez normálně, jo. A ponořit. Tak dělej, šups, nohu. Vlez. A ponořit, připravit se za teď. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Ten zdrhá. Pozor, nespadni. Já chci jít nohy.